Události pokračují pohledem do regionu. Dobrý večer. Jihlavský magistrát dnes nařídil ihned zastavit zkušební provoz větrného parku v Pavlově na Jihlavsku. Z listů 4 větrných elektráren se totiž uvolňovala námraza a kusy ledu ohrožovaly motoristy a chodce. Tento bezmála 3metrový kráter ve sněhu vytvořil jeden z těžkých kusů ledu, které se na konci minulého týdne začaly uvolňovat z větrných elektráren u Pavlova. Motoristy i kolem jdoucí ohrožovali i další kusy námrazy ve vzdálenosti až 200 metrů od rotujících vrtulí. Jestli to skutečně z těch elektráren je takovýhle kus ledu, tak to ohrožuje lidský životy, protože to bylo na silnici. Odlétaly kusy ledu, které byly před i za silnicí. Ode dneška jsou na místě nové značky a jihlavský magistrát už v úterý na podnět silničářů vydal takzvané okamžité rozhodnutí o odstranění nebezpečí. Dnes provozovatel vrtulí zastavil provoz, je dál v kontaktu s naším úřadem. Budeme na těchto elektrárnách ještě realizovat nějaké technické úpravy, aby k tomuto nemohlo dojít do budoucna. Větrný park u Pavlova na Jihlavsku je zatím ve zkušebním provozu. Při počasí, které v těchto dnech na Vysočině panuje, by rotující vrtule elektráren mohly působit doslova jako katapult. Stavební úřad bude ten, který musí říct, co se na elektrárnách musí změnit a co musí být učiněno tak, aby mohlo být vydáno kolaudační rozhodnutí. Je to s tou námrazou, dá se říct, první problém, protože v loňské zimě tenhle problém nastal. Podle informací starosty Pavlova se má problematikou odpadávání kusů ledu z listů elektráren zabývat také nejbližší jednání obecního zastupitelstva. Blanka Poulová a Radovan Daněk, Česká televize. Větrníky v Pavlově na Jihlavsku znovu vyvolávají spory. Už v listopadu si lidé z obce a řidiči stěžovali na nebezpečné kusy ledu, které odlétaly z rotujících vrtulí až desítky metrů od větrníků. A teď se objevily informace, že se situace opakuje. Podrobnosti má redaktorka Českého rozhlasu Region Monika Pytlíková. Moniko, hezký večer. To, že se objevily informace o létajícím ledu, znamená také, že zasáhly třeba některé auto projíždějící blízko vrtulí? Hezký večer. Žádné auto létající kusy ledu nezasáhly ani nikoho nezranili. Když jsem byla v Pavlově a mluvila s několika místními, nikdo létající let neviděl. A co na další stížnosti říká provozovatel větrníků, firma KV Venty, která už v listopadu slíbila, že se nebezpečná situace opakovat nebude? Provozovatelé větrníků tvrdí, že fotografie jsou podvržené. Mluvila jsem se zástupcem firmy KV Venty a ten mi říkal, že ví, kdo je poslal, nechtěl ale prozradit kdo. Jsou to prý lidé, kteří mají něco společného s politickými a zájmovými skupinami. Mají proti nim už prý i důkazy. A co teď bude dělat kraj? V listopadu přinutil firmu dočasně elektrárnu vypnout. Zachová se teď stejně nebo dokonce razantněji? Kraj teď rozeslal fotografie krajské správě a údržbě silnic, která se stará o vozovku, stavebnímu úřadu v Třešti a dopravnímu úřadu pro silniční síť, který má na starosti bezpečnost silničního provozu. A tyto orgány rozhodnou, co se bude dál dít. V nejbližší době se také prozkoumá, jestli fotografie jsou sfalšované. A až poté se rozhodne, jak se bude dál postupovat. To byla z Vysočiny Monika Pytlíková. Moniko, díky za informace. Mají teď lidé u Pavlova na Jihlavsku. Vrtule totiž namrzají a po roztočení se z nich prý odlamují velké kusy ledu. Ty pak značnou rychlostí odlétají do okolí. Pan Josef z Třeště denně jezdí domů okolo zdejších elektráren. Nedávno měl ale při své cestě obrovské štěstí. Před auto mi spadl asi 20 cm kus ledu. Není to žádná legrace. Já myslím, že by to proletělo klidně do kabiny. Pokud se vrtule netočí, tak odlítávat nemůže. Pokud se vrtule točí, tak samozřejmě odlítávat za určitých teplotních podmínek může. Na fotkách pana Josefa můžete sami vidět, jak velké kusy ledu z vrtulí létaly. Námraza z vrtulí může letět podle odborníků až 300 km rychlostí. Strach o své zdraví mají i další lidé z Pavlova. Pokud ještě je takovýhle kus ledu, tak to zabije.
A když to bude kousek takovýhle, tak už to zabije, když mi to klepne do makovice. Otázka času, kdy to opravdu někoho trefí. Na nebezpečí už obyvatele upozorňují i tyto dopravní značky podél silnice. Ty značky tam byly nainstalovány vlastně, když v té situaci došlo už minule. Situaci už dokonce začali řešit kraj Vysočina a zdejší silniční a stavební úřad. Určitě je to problém. Zabezpečujeme to tak, že to sledujeme kamerou. Potom je tam nainstalované zařízení, který sleduje vyvážení těch vrtulů. A toto zařízení by teď mělo elektrárnu při námraze automaticky zastavit. To, jestli jsou ale tato opatření dostatečná, ukáží až další týdny. David Pik, Televize Nova Jihlavsko. Kdo prochází nebo projíždí kolem větrných elektráren na Vysočině. Lidé na to upozornili už v listopadu. Provozovatel větrníků ale udělal jediné. Vylepil tu výstražné samolepky. Listopad 2007 kusy ledu z větrníků Pavlova na Jihlavsku odpadávají na silnici i pole. Od listopadu, kdy začaly padat kusy ledu, se změnilo pouze jediné. Provozovatel větrníků nalepil v blízkosti výstražné samolepky. A takovéhle kusy ledu jsme našli dnes 100 metrů od větrníků téměř na každém kroku. Sem to pravděpodobně spadlo a tam se takhle roztříštilo blíž k té silnici. Starosta Pavlova tvrdí, že žádné stížnosti na větrníky od lidí nemá. Kraj Vysočina přitom eviduje desítku stížností. Dnes proto vyrazili na místo kontroloři kraje. Máme teď prokázáno, že situace se opakuje, čili ty původní kroky byly neúčinné nebo nedostatečně účinné a teď budeme dohlížet na to, jestli byla zjednána náprava. Ta elektrárna tu námrazu hlídá, ano. To znamená, že ta elektrárna se sama vypne, anebo je v podstatě, my tady to kontrolujeme. Na místě jsme se přesvědčili, že to tak není. Tohle je námraza, která byla na listu vrtule dnes odpoledne a při natáčení odpadla. Nikdo větrník během našeho 2hodinového natáčení nezastavil. Stačí se vzít ten kus ledu do ruky a člověk si může domyslet, co to udělá, když se to setká s autem nebo s člověkem. Už zítra by měl starosta Pavlova na příkaz krajských úředníků upozornit občany na nebezpečí v okolí větrných elektráren. Kraj bude okolí větrníků i dál podrobně sledovat. Radovan Daněka, Blanka Poulová, Česká televize. Na Vysočině mají problém s větrnými elektrárnami. Při námraze totiž z listu odlétávají velké kusy ledu a ty mohou být pro všechny kolem velmi nebezpečné. Listopad 2007 kusy ledu z větrníků Pavlova na Jihlavsku odpadávají na silnici i pole. Od listopadu, kdy začaly padat kusy ledu, se změnilo pouze jediné. Provozovatel větrníků nalepil v blízkosti výstražné samolepky. A takovéhle kusy ledu jsme našli dnes 100 metrů od větrníků téměř na každém kroku. Sem to pravděpodobně spadlo a tam se takhle roztříštilo blíž k té silnici. Starosta Pavlova říká, že žádné připomínky k větrníkům od lidí nemá. Kraj Vysočina ale eviduje desítku stížností. Dnes proto vyrazili na místo kontroloři kraje. Máme teď prokázáno, že situace se opakuje, čili ty původní kroky byly neúčinné nebo nedostatečně účinné a teď budeme dohlížet na to, jestli byla zjednána náprava. Ta elektrárna tu námrazu hlídá, ano. To znamená, že ta elektrárna se sama vypne, anebo je v podstatě, my tady to kontrolujeme. Na místě jsme se přesvědčili, že to tak není. Tohle je námraza, která byla na listu vrtule dnes odpoledne a při natáčení odpadla. Nikdo větrník během našeho 2hodinového natáčení nezastavil. Stačí se vzít ten kus ledu do ruky a člověk si může domyslet, co to udělá, když se to setká s autem nebo s člověkem. Už zítra by měl starosta Pavlova na příkaz krajských úředníků upozornit občany na nebezpečí v okolí větrných elektráren. Kraj bude okolí větrníků i dál podrobně sledovat. Radovan Daněka, Blanka Poulová, Česká televize. Poté, co jsme vám minulý týden ukázali, jak z vrtulí na Jihlavsku odlétají velké kusy ledu, se nám ozvali lidé z obce Kámen u Havlíčkova Brodu. Tady je prý situace o to závažnější, že kolem zdejší elektrárny vede hlavní silniční tah Jihlava-Kolín. Až půl metru velké a několik kilogramů vážící kusy ledu odlétávají z větrné elektrárny nedaleko obce Kámen na Havlíčko-Brodsku. Některé z nich přitom ohrožují 150 metrů vzdálenou silnici, po které denně projedou tisíce aut. Kusy ledové námrazy větší než lidská dlaň jsme našli i za silnicí. Může to padnout na auto, rozbít se přední sklo a nehoda je raz-dva. Přitom námraza z vrtulí může podle odhadu letět až 300 km rychlostí. Podle mě je to opravdu nebezpečný. Mám strach i kvůli dětem, jako jo, i celkově, ať vezete koho vezete, furt jste ohrožený. Starosta obce, kterého jsme dnes na místo dovezli, nevěřil svým očím. Jistě, že je to nebezpečný, poněvadž kdyby to nevlítlo na auto, tak to rozbije, ale to musí se udělat takové opatření, aby to nelítalo z toho. I proto už zítra chce volat firmu, které elektrárna patří, aby situaci začala řešit. Jestliže to zařízení, které tam bylo vybudováno, ohrožuje bezpečnost, tak se musí učinit taková opatření, aby bezpečnost neohrožovalo. To je pro nás nová informace, určitě řešit budeme. A
A to prý už v nejbližších dnech. David Pik, televize Nova Havlíčko Brodsko. Jihlavský magistrát zareagoval na opakovaná upozornění obyvatel Pavlova, kteří si stěžují na odletující nebezpečné kusy ledu z listů vrtulí tamních větrných elektráren. Objednal proto kamery, které budou místo nepřetržitě hlídat. Záběry kamer by měly nejen aktuálně informovat lidi z okolí a projíždějící řidiče o možném nebezpečí, ale mohly by také sloužit jako důkaz proti provozovateli firmě KV Venty, která stížnosti zlehčuje a nenabízí zatím podle úředníků uspokojivé řešení.